Dnes si ukážeme, jak snadné je používat e-poukazy v TISu. Jdeme vytvořit novou zakázku. Klikneme na tlačítko Vyhledat klienta podle e-poukazu. Automaticky se nám stránka scrolluje dolů na políčko, kde je třeba zadat elektronický identifikátor poukazu. Klikneme na Vyhledat e-poukaz v SÚKL. Otevře se okno se zprávou, že e-poukaz byl nalezen. Zde vidíme všechny potřebné informace z elektronického poukazu. Zaškrtneme políčka Převzít údaje klienta a také políčko Převzít do zakázkové karty a klikneme na Připojit e-poukaz ze SÚKL. TIS vyhledal klienta podle rodného čísla z e-poukazu. Pokud se jedná o tohoto klienta, klikneme na něj a všechny údaje z e-poukazu se automaticky přenesou do zakázky. Jak můžeme vidět, doplnila se zdravotní pojišťovna, kód předepisujícího lékaře, datum předpisu a také se doplnily všechny údaje o klientovi. Tak snadné je v TISu vytvořit zakázku na základě e-poukazu.